Vojto! Jo, ty pičo! Já to dal! Ty vole! Ty vole! Já to dal! Ty vole! Yes! Kámo! To je můj hardest! Ty vole! Kámo! Jsi firmanej. Jo. Oh, 1125 atempů. GG. Tak ty vole! Já to flukl! Ze 64 nebo 3. Tak to je... To jsem vždycky snil tohle dohrát, kámo. To byl můj sen. Ty vole. To si děláš prdel.